Zdravím vás, u nového vrát tentokrát třetí díl z Realcraftu za kamerou, jak se můžete podívat, tak jsem trošku hrál, rozšířil jsem se tady trošku farmičku, ačkoliv se zdá, že se tomu nějak moc nechce růst, takže taky mi někdo napsal do komentářů, že bych měl nějakou potvoru jít zkusit zabít a získat nějaký maso, abych se konečně už mohl najíst, protože tahle farma prej roste hodně pomalu a neuživila by mě, takže to bude asi plán na dnešní epizodu. Každopádně chtěl bych vám strašně, ale strašně moc poděkovat za úspěch jak u první, tak i druhý, hlavně u druhý epizody, protože za nějakých 24 hodin jste tam naskládali přes 100 lajků, což je asi fakt nejvíc lajků za 24 hodin, co jste na jakýmkoliv videu dali. Vlastně já jsem to vydal včera, kolem 10. myslím, a já jsem celý den nebyl pryč a podíval jsem se dneska ráno na to a byl tam prostě přes 100 lajků, takže za to vám strašně moc děkuju a zase se budu opakovat. Pokud se vám tahle epizoda bude líbit, tak taky nezapomeňte zanechat like. A pokud byste tu zase nechali něco přes těch 50, tak bych byl strašně moc rád. Taky bych chtěl říct, že pokud jste tu nový a nemáte u mě odběr, tak rozhodně ho tam hoďte, protože natáčím docela často a pokud nechcete zmeškat žádný můj content, tak si rozhodně nezapomeňte hodit i zvoneček, aby vám chodily notifikace o tom, kdy něco uploadnu. Každopádně ještě jednu věc bych chtěl říct, a to, že jsme překonali hranici 1500 odběratel, což těch 500 teďka naběhlo docela rychle. Já nevím teď, kdy jsme dali tisícovku, myslím, že to bylo někdy na začátku prázdnin, takže fakt jenom pár měsíců a dali jsme vlastně 50% navíc z toho z tisícovky, takže docela rychle už to roste, za což vám strašně moc děkuju. Nevím, jestli na to mám dělat nějaký speciál, anebo mám dělat třeba speciál až za 2000, až dáme 2000. To je docela na vás, můžete mi třeba napsat, co bych mohl udělat za nějakých těch 1500 odběratel a já se pak rozhodnu, jestli to udělám nebo ne. Každopádně, už přestanu s kecáním a pustíme se do hraní. Taky jste mi tam psali, že bych si mohl udělat boomerang. Takže se na to podíváme, protože to je asi taková horší verze luku, bych řekl, a nevím, jestli, jo, žádný požadavky to nemá, až tady Ironovi očividně má nějaký požadavky, ok. Takže stoneový boomerang, já se za 4 dřev a jednoho cobblestoneu, takže to je docela pohoda, ale já nevím, jestli, jo, máme ještě nějaký dřevo. Jinak jste mi taky psali, že tyčky, ok, nevím, proč je označený takhle, že tyčky se dají taky vyrobit tím, že když položím takhle plank na zem, a vlastně udělám to stejně, jak kdybych udělal z logu plenky, tak když udělám to samý s plenkama, tak by to mělo udělat tyčku. Přesně tak, takže za to děkuju, že mi takhle radíte, docela mi to ulehčí to hraní, takže díky moc. Každopádně my si teda vyrobíme ten boomerang a uvidíme, co s ním budeme moc pěknýho udělat. Doufám, že bude dávat nějaký slušný damage. Když už jsme u toho kraftění nějakých zbraní na dálku, tak bych se rovnou podíval i na luk. Bow. Vanilácky, na to potřebujeme agility 2, máme 6 levelů, takže teoreticky bychom to mohli udělat. Každopádně bychom potřebovali ještě vyrobit šípy. A já úplně nevím, jestli tyhle věci by nebyl problém, ale feather. Nevím, kde bychom teďka v tuhle chvíli našli peříčko, jelikož já jsem slepici snad ještě ani neviděl a pochybuju, nebo určitě je to asi nějaký mob dropuje, ale pochybuju, že bych ho byl zabít toho moba, který by dropoval peříčka, takže to asi zatím odpadá, myslím, že jsem tady dával, jo, vypalovat iron, takže ten si vezmem. 16 ironů, podíváme se, máme tady 6 levelů, takže bychom zase něco mohli hodit do té defense. Jeden level, wow. No, každopádně na ten ironový armor, kolik že jsme potřebovali, 8 myslím, ne? Jo. Takže asi prvně než to, když mě asi se vypotřebuje hunger do té doby než to, že bych šel chvilku těžit a získat nějaký XPčka, abych si mohl už nalevlit to, ten 8 level v defensi. Ale to asi úplně nebude možný, takže já si uklidím. A vezmu si toho co nejmíň, protože pokud bychom umřeli, tak nechci nic ztratit, nějak extra důležitýho. Točky sebou taky nepotřebujeme. No, to je tak asi všechno, co bychom si sebou mohli vzít. Nějaký základní způsob braní máme. Jako mohli bychom se třeba podívat. Sakra. Co to je? Z něho jdou nějaký bublinky, nějaký partikly, nebo co to je? Já jsem se díval teď na Hardinovo video a viděl jsem, že tady když z nich jdou takovýhle partikly, tak by to měly být nějaký minibosové, ale tady tenhle mob zrovna jako asi není úplně agresivní, nebo aspoň se mi to zdálo, že po něm nešel hnedka. A po mně se hnedka taky nerozběhnul. Každopádně půjdu pěkně pomalu. Kolik má HP?
11, tak bychom mohli zkusit zabít. No. Aha, tak to není nebezpečný. OK, paráda. Padlo nám z něho nějaký maso. Takže zkusíme se podívat. Já zajdu domů. Co to tam prolítlo za kuličku? Nevím, každopádně radši jdu rychle domů. Podíváme se, jestli se to nedá vypálit. A taky se můžeme podívat, kolik to dává hangru. I když já nevím, jestli to tady... Jo, tady to neukazuje. Smells like... Jo, takže voní to jako hovězí. Jakoby kořeněný... Já nevím, co to znamená kumin teďka přesně. A vypadá to, že je to... poisonous, no... Jedovatý, jo, nemohl jsem si vzpomenout, sakra. Crumbles apart in mouth, delicious, a bit like slow-cooked beef. Jo, jasně, takže že se to rozpadá v puse, je to delikátní, nebo je to vynikající, a že a bit like slow-cooked, jo, že to chutná podobně jako pomalu vařený hovězí. Takže uvidíme, jak toto, jak to naplní můj hunger bar, protože pokud to bude docela dobrý maso, tak bychom to mohli aj trošku farmit, jelikož tady, tady těchto mobů se tady spawnuje docela dost, takže uvidíme. Tak, dej mi jednu, já doufám, že to přidává teda stejně jako třeba steak, ty 4 hungry, nebylo by to špatný. 3 to přidalo, jo, a ještě mi to dalo regeneraci 3, no, tak to není špatný. Já ten druhý asi si nechám zatím takhle. Nebudu si ho zatím, nebo zatím si ho nesním, nebudu s tím plítvat zbytečně. Tak a mohli bychom se podívat tudy, no, jakoby směrem k té věži, protože tam jsem ještě nebyl a docela by mě zajímalo, co v té věži je. Každopádně budem si fakt muset dávat majzla, aby nás tady nic nezabilo. Ačkoliv, když, i kdyby nás něco zabilo, tak jsme docela blízko u domu, takže by asi nemusel být úplně problém si pro to pak zajít. What the fuck? To jsou nějaký... To jsou nějaký ty jo... víly, nebo co to má být? No, ale nevím, jestli po stromech je dobrý chodit, každopádně nevím, jestli jsou nebezpečný a tady ty houby mi přijdou, ty vole, živý. Kde je ta víla? Mě zamluvá, jestli po mě půjde nebo ne. Tady teď šli někde partikly, tady někde bude, svině. Tady je. Co, půjdeš po mě? Pixie. Oh, prase! Oh damn! Ale nemám tam mrkve, no, takže ho budu muset zabít, protože ho stejně nemám jak rozmnožit. Kámo, ale stmívá se, takže zabijem to prase a poběžíme rychle domů. Vyspíme se a pojďme zpátky, protože tady by mě docela zajímalo, co najdem v té věži. Sakra, čupakabra. Nech mě bejt, pomoc, pomoc. Fuj, dobrý. Tak, vyspíme se. Taky to je možnost, nebo je tady malý procento, že když kliknete na postel, že se chcete vyspat, tak se spawne smrtka, nebo něco na způsob smrtky, takže doufám, že se mi to v nejbližší době nestane, protože bych se nejspíš poslal, kdyby to na mě takhle buflo. Co to tamhle je? Banshee, jo? Ok, nevím, co to je, to jsem ještě neviděl. Tak, máme další kousek masa, takže už máme něco málo jíst. Nebo na, tohle by nemělo dávat žádný ty. Žádný efekty, takže to můžeme rovnou sníst a máme krásně plný hunger. Jako mohli bychom zkusit zabít i tu čupakabru, ale... Jako nevím, no. No do prdele, no do prdele. Huh. Co, poběží to až ke mně? Protože tady bych to mohl začát jebejtnout. Sakra, to jsem si teda pomohl. Teď nemůžu jít ani ven. Myslím, aniž by na mě nalítla. Tamhle. Sakra. No, budeme ji muset nalákat nějak sem. Hello, my friend. Ojojojojoj. Neprolízej pořád takhle tím, ale ty jsi jeden blok vysoká. Takže, počkej, mohli bychom to udělat ještě následovně. Pup. Já doufám, že to neproleze pod blokem. Tak pojď ti, svině. Kde seš? A nechci chodit moc blízko k těm dveřím, protože nepotřebuji, aby to na mě vyběhlo. Počkat. To zase vykopu, hlavně nevykopat ty dveře, jinak to je sebevražda asi.
Uhu. Já chci, aby to přišlo k těm dveřím, sakra. Než to jsem měl dát spíš dolů, sakryš. Dobrý, dobrý, dobrý. Ten krafták posunem a máme tady docela dobrý spot na to. Jenom doufám, že nepřijde skeleton a úplně mě nešne to, nezabije skrz to. Tak co, čupakabro debilní? Už za mnou nepůjdeš? Počkat, já mám ten boomerang, já jsem na to zapomněl. Sakra. Víte co? Paráda. Easy. Třima se další. Raw chupacabra meat. Ukáž, co to píše? Scaly flesh that oozes with blood. Takže jakoby šupinatý... Šupinatá jakoby... Jak bych to řekl? No, šupinatý maso asi, který oozes with blood. Jakože z něho teče krev. Eating it raw can cause terrifying hallucinations. Takže když to sníme jakoby syrový, tak to může způsobovat... jakoby strašidelný halucinace. Takže to vypálíme, uvidíme, co to píše, když je to vypálený. Jako dali jsme jí na dvě rány tady s tím. Ono se to nezdá, jako jo, tady ten rapier, ale on dává damage jako prase. Kolik měla takových 16 hápek a dal jsem jí na dvě rány. Takže jako ono se to fakt nezdá, no. Každopádně máme dalších 6 levelů, takže bych to zase hodil do té defense. Až budeme mít ironový armor, tyjo, tak už se budu cítit naprosto tyhle nesmrtelný a pak chcípnem, tak. While the creature it comes from is disgusting, once cooked this rich meat is absolutely delicious. Takže, ačkoliv, nebo, while the creature, jo, takže ačkoliv ta, jakoby, to monstrum, z kterého to, nebo to maso přichází, tak je hnusný, ale jakmile se to maso vypeče, tak je naprosto delikátní nebo vynikající. OK. Paráda, takže jako masa už máme docela dost. Každopádně to si zatím nechám tady a vezmu si sebou jen to jedno, co teďka mám u sebe. Dark Nymph, to by měla být, myslím, v pohodě. To jsem se díval na Herdu zase. Vím, že si to tím asi docela spoluju, ale mě ty jeho videa baví, takže... Who cares? Hele, další prase. Pojďme se sem podívat. Já vím, že teďka jsem zase strávil strašně moc času tyho zabíjení tý čupakabry a za chvilku zase bude noc. Hello. O, oh, tři masa je. Padly jen tak, jo? Paráda. Co to je? Je to jaká pařez. Kámo. Tady na mě něco nalítne a já se totálně poseru. No pavučiny, super, takže pavouci tady budou nejspíš. Budeme pěkně pomaličku takhle štít před sebou budeme mít. To bude asi nejistější. Pokud na mě něco nenalítne zezadu ovšem. O, tady nic není? Pixie, to by měla být v pohodě. Čili tady třeba není ani čestka nebo něco? Tak vážně? Jseš v pohodě, doufám. Mohl bych tě zkusit zabít, ale já to nebudu, protože bys mě úplně sešlehla, já už to vidím. Tady fakt nic není, to děláš srandu? Ona vede to třeba dolů ještě? What the fuck? K čemu to bylo? Můžem rapierem ničit taky ty? Padne z toho string nebo ne? Padne, paráda, ale jenom jeden, no, takže... Nic moc, každopádně každý string se hodí, že jo? Jelikož jinak to bude muset pořád dělat z té... z té trávy, že jo? Sugarcane ještě ani nemůžem kopat, ty vole. Já jsem z tebe nervózní, ty vole. My tady se směješ pořád... Hele, další prase, ty jo. Ale vždycky jsou už nahitovaný, ty jo. Z čeho jsou nahitovaný? No. Jinak jste mi taky psali, že sprintování bere jenom vodu, nebo jakoby žízeň, a nebere hunger, takže to je dobrý. Takže můžeme sprintovat a pak se jenom vždycky napít. OK, tady to vypadá docela safe, jako. Půjdeme se podívat dovnitř, to mě něco zabije, já už to vidím. Sakryš! Teď jsem něco zaslech. Ty vole, kde to má vstup? Tady.
kámo. To mi neříkej, že tady zas nic není. Co to bylo, kámo? Dobrý, to bylo jen schod blbě položený. Okej. Jako tady by to nemuselo být ani špatný se na jako se tady zabydlet, že jo? Třeba i na vršku té věže by to nemuselo být jako úplně špatný. Kamo, kolik vás tu je? No nic, jdeme dom. A když tak bychom se, máme teprve 15 minut, takže bychom se teoreticky mohli vydat i pod ten velký strom, který je vlastně na druhou stranu od našeho baráku. Tamhle už se nám spawnul, nebo už ho vidíme spíš. Co to tamhle to je zase? Nevím. Lezem do baráku a teď si to můžu přečíst. Nehejbej se. To nepřečtu, to je moc tmavý. OK, dáme se tady vypíct. Víte co, já to budu vypalovat na tom charcoalu, když už jsem se s tím tak sral. S tím děláním toho charcoalu, tak. OK, mohli jsme si natěžit i tam nějaký stromy, protože tam jsou ty dark oaky, které by teoreticky měly dávat docela dost dřeva, takže to ještě půjdem zkusit a pak se půjdem podívat k tomu velkému stromu. Tak bych radši počkal, až zase bude noc, abych se mohl vyspat a bylo pěkně ráno. Ještě tamhle něco je. Jo, to je jenom taková hora, jo, OK. Třeba tady to vypadá jak fix strom jako prase, takže z něho by mohlo být jako docela slušně dřeva. A taky ho budu kopat asi 30 let. Plus minus. Jako třeba takový čtvrt tak dřeva by z něho mohl padnout. Vůbec bych si nestěžoval, protože tohle to je fakt fix strom jak prase. Teď už je to skoro 2x2 bloky, jestli by... Možná už to je i 2x2 bloky. Teď na mě něco nalítne ze zadu a úplně mě ty vole... rozbije. Tak pojď. Tohle kdyby na mě spadlo, tak to je instakill, jasnej. Ukáž? Kámo, 29 dřeva z jednoho stromu? Damn. A tyhle ty jsou normální vanilácký, že jo? Jasně. Bych musel těžit po jednom, to se mi nechce. Není tady ještě... Není... Kamo, ne, co to bylo? Proč mě to vyhodilo do vzduchu? Jsi ten miniboss. Vůbec, kámo, vůbec. Nepřipadá v úvahu. Valím domů. Vůbec, jako. Vůbec, pane Creeper. Tak, nabumbáme se. Já bych úplně nechtěl, aby mě tady bouchnul v baráku. To se nebylo úplně chytrý zalíst teďka dovnitř, protože já vůbec nevím teď, kde je, že jo. Budu muset vyběhnout ven a doufat, že mě okamžitě nerozbije. No, vezmu si sebou takhle ty dva romatny. Máme další 4 levely, nemáme na další defense, nemáme, OK, tak nic. Kamu se nám stmívá, takže se vyspím. Počkej, cože? Of Aspid? Ojojoj, co je sakra Aspid? Počkej, to se půjdu podívat. Creatures? Aspid. Jo, to je tahle z toho vadina. Jo, aha, to mi naskočilo už předtím. Tady máme Chupacabru, Aquatic, tady jsme... Jo, to je ta žabka hloupá. Tady máme Nymfu, Elemental. Jasně, mohli bychom si o tom něco přečíst, ale... To zatím nepotřebuju vědět, takže... Teď potřebuju hlavně vědět, kde je ten Creeper. Ale vypadá to, že nešel k našemu baráku, takže jsme asi safe. Takže půjdeme pomalu sem. A uvidíme, co tam najdem. Chupacabra další. Jako mohli bychom jít zabít, protože není moc těžká. Jako mě ještě nehytla, takže nemůžu říct, jak bolí, jo, ale... Tady je nějaká tma, ty vole. Jo, my už jsme pod tím stromem, proto je tady taková tma. To nevypadá, že by to byl nějaký dungeon nebo něco, to je prostě jen velký strom. Já myslím, že pod tím třeba bude něco. Kámo, tady ty zvuky mě fakt nervózňují. Mohli bychom se podívat třeba tady do té jeskyně. Já jsem si sebou nevzal ale torčky, takže jeskyně moc asi nepůjdou, no.
Taky pravda. Tak si tady nakopem aspoň ten kout, co tady je. Pickaxe s sebou mám ještě druhej. Půjdu radši do té zdi, kdyby náhodou na mě chtěli něco vyběhnout. Může se mi tady nespawne ten Earth Elemental, ty vole. Nebo jak se jmenuje ten hajzl. My jsme ho teda ještě neviděli, ale já jsem ho viděl u Hrdina. Dej mi regen, když ho nepotřebuju, ale to vůbec nevadí. Nebudu si stěžovat. Alrighty then. Tak, vezmu si nějaký ty torče, asi si vyrobím jich trochu víc ještě, protože už nám pomalu ale jistě dochází, koulu máme docela dost, takže takhle z těch posledních šesti těch styků, co máme, si vyrobíme torčky a spotřebujeme tady všechny ty sirky, co máme. Okidoki, tak to máme asi tak všechno, co bychom do jeskyně mohli potřebovat. Ještě jsem pořád neskusil nikoho hitnout s tím bumerangem, takže nevím ještě, jak je to silný úplně, ale dokud nemusím, tak ho používat nebudu, že jo. Proč tam jak koukáš? Půjdem se podívat prvně tady tudy teda. Tady to vede někam, ok, takhle. To je docela pěkné, pěkně rozvětivěná ta jeskyňka tady se stromem a s jezírkem. Not too bad. Tak radši když takhle budu kopat, tak budu pěkně poslouchat. Takže kdyby náhodou chtěl něco vyběhnout, tak to aspoň uslyším, že jo? Quality clumsy. Ok, jsem se ani nedíval. Ok, tady už to nikam nevede, ale co to tamhle to je? Jo, to je jenom liána. Ukáž se tady prozhlídnem trošku. Tamhle je ta hora. Máme ještě nějaký Iron Eye, takže teoreticky bychom si proto taky mohli zajít, ale já si radši prozkoumám tu jeskyni. Uvidíme, jak to půjde, v jeskyni jsem ještě nebyl, takže tak, jo, tady to vede k tomu jezírku, tady nic není, takže nemám moc cenu prozkoumávat. Tohle je ta čupakabra, nebo co to je? What? Jo, to je ten náš tunel. Jak jsem ho tam zastavil, jasně, ok. No počkej, proč jsem kadával tu torčku, no to je jedno. Ok. Nevypadá, že by tady něco bylo. Ok, paráda. Ještě aby se tady nespawnul ten kameňáč a měl by to být v pohodě. Paráda. Kopání koulu je docela dobrý způsob, jak získávat levely, takže rovnou to tady hodím. Máme 6, takže ještě 2 levely a jsme docela jakože setnutý. Jakož ironový armor nám zajistí jako docela dost velkou ochranu, bych řekl. Jaj, já jsem měl teďka vypnutý nahrávání a vůbec nevím jak dlouho. Sakra. No, tak to se omlouvám, já vůbec nevím, kde jsem to tlačítko zmáčknul, každopádně jsme tady v jeskyni a kopem tady iron. Teďka, protože ho tu tady fakt hodně. Ty kráso, já jsem debil. No nic, teď už s tím nic neudělám, za to se omlouvám, no. Vůbec netuším, kde jsem to střihnul, to uvidím, až to budu renderovat. Každopádně, když tak vám tam něco napíšu v tom mezistřihu. To je ta čupakabra. Okej. To kde je až? Na tom se klá v bloku nebo? Ona má nějaký prefix. Verdant. No, nebudu tam radši chodit, jelikož pořád ještě nemáme žádný armor. Takže já bych radši šel ven. Já bych řekl, že to tlačítko na stopnutí jsem zmáčknul, když jsem selekl tý velký potvory, ale já nevím. Já to fakt uvidím, až když to budu renderovat, takže asi sakryš, ona je noc. No, vezmem to tudy, to bude asi jednodušší.
Tak, ok, na jdem dom. Jdem dom se vyspat, já radši od té postele půjdu trochu dál. Dobrý, paráda, nic se nespawnlo. Ok. No, nebo já to tady stříhnu a půjdu se podívat, co vy jste viděli vlastně, než jsem omylem zmáčknul to na stopovací tlačítko. A když tak vám to řeknu, no, co se stalo mezi tím, co jsem to omylem stopnul. Jo, tak moje teorie byla správná, omylem jsem to vypnul, když na mě nalítla ta potvora v té jeskyni, takže stalo se tam jedině to, že já jsem se prostě lekl jako prase, doběhl jsem domů, vyrobil jsem si tady nějaký náplasti, těma jsem se vyhýloval a pak jsme šli zpátky se podívat, jestli tam to není, abych se podíval, kolik to má životů a jestli to budem schopný zabít, ale ono to tam nebylo, tak jsme šli zpátky a pak jsem našel tu jeskyni, kde už jsem konečně to nahrávání zase zapnul a to už jste vlastně viděli od té doby, no. Každopádně, fakt ty vole, škoda, že se nezaznamenovalo to, jak jsem se toho leknul, ty vole, to. Takový jumpscare nehorázný, no nevadí. Tak, půjdem si zase hodit něco do defense, jelikož na to už máme XP. Tak, ještě jeden level do defense a jsme docela jako ready, no. Jsme ready dokonce i na nějakou tu výpravičku, bych řekl. Každopádně ještě ne, jelikož ještě nemáme na to XPčka. A já teď nevím úplně, co mám dělat, takže abych to asi viděl, že by to mohlo být pro tuhle epizodu všechno. Byl tady lehce fail, no, ale tak nevadí. S tím už nemůžu bohužel nic udělat, takže doufám, že vám to nějak extra nevadí, že jsem to takhle omylem střihnul, ale nic, no, nedá se nic dělat. Takže, jak už jsem říkal, tohle by bylo všechno pro tuhle, dalo by se říct, kratší epizodu, ale já už ji nahrávám o něco díl, než co vy vidíte, protože tam bylo tak 5 minut záznamu, co jsem asi nenatočil, takže tohle video by mělo o něco díl, kdybych to nahrál celý, ale jak už jsem říkal, nedá se nic dělat. Takže, jak už jsem říkal, tohle by bylo všechno pro tohle video, já moc doufám, že se vám líbilo, pokud ano, můžete si dát like, pokud ne, dejte dislike a pokud jste nezapomeňte dát odběr a taky si zapnout notifikace, ať vám příští upload. Každopádně já jsem Elektro a doufám, že se mě u dalšího videa. Čau, čau.